Mám sen, že jednoho dne tvůrci 90 vteřin povstanou a poznají pravý význam svého kréda. 90 vteřin. Díky kolaboraci Epic Games a časopisu Time se dostává do Fortnite netradičně historicky zaměřený event. March Through Time nás zavede do Washingtonu DC roku 1963 a seznámí hráče s projevem držitele Nobelovy ceny míru, bojovníka za práva Afroameričanů, doktora Martina Luthera Kinga. Hráči si mohou známý projev I Have a Dream ve hře vyslechnout a i se seznámit s dobovými reáliemi. Veřejně nepříliš známý herec Dave Jackson se na svém Facebooku pochlubil získáním role policejního kapitána McClane'a v novém GTA. Je ovšem s podivem, že by mu Rockstar něco takového dovolil. Teoreticky by také mohlo jít pouze o nějaký doplněk k pátému dílu. Vítězství Epiku na teplém se zatím nekoná. I tak ovšem Apple zařazuje lehkou zpátečku a začal vývojářům dovolovat v mailové komunikaci se svými zákazníky informovat o jiných platebních branách, než je ta přímo o Apple. Hurá! V multiplayerových hrách se stále častěji setkáváme s boty. Do boje proti nim chce nyní vystoupit EA tím, že si patentovala použití kačpa testů či drobných pazdů na hráče. Pokud odpoví správně, dostanou dokonce drobnou odměnu. Netflix Gaming se pomalu stává realitou. První předplatitelé si tak mohou vyzkoušet přes Android stáhnout hry Stranger Things 1984 a Stranger Things 3. Služba zatím bohužel funguje pouze v sousedním Polsku. Hry podle obrázku nejsou streamovány, ale stahují se přes Google Play. Blizzard potvrdil, že skutečně v Overwatchi vymění jméno McCreeho, jenž byl pojmenován po zaměstnanci, nyní spojovaném se sexuálním obtěžováním. Zasahovat se bude dokonce i do několika NPC ve World of Warcraft. Společnost prohlásila, že se v budoucnu vyhne používání reálných jmen ve hrách. Na gamescomáckém Opening Night Live bylo představeno nové Saints Row. Pokud se ho už teď nemůžete dočkat, můžete si ukrátit čekání alespoň u Saints Row The Third Remaster, jenže nyní zdarma na Epic Games Store. Známý streamer Dr. Disrespect, jenž byl před rokem zabanován na platformě Twitch, prohlásil, že zjistil, jaký byl důvod jeho banu a na základě toho hodlá Twitch soudit. Pravý důvod ovšem neprozradil. Já vám teď alespoň prozradím, že sponzorem dnešní epizody je ChioChips a ti si pro české streamery a jejich fanoušky připravili jednoduchou výzvu. Vymyslet co možná nejlepší způsob, jak sníst pytlík ChioChips specialit bez použití rukou. Když pošlete svoje video, můžete vyhrát bednu Chio Fried Chicken, Cornados, Tacos nebo Donuts. A tohle už je asi zabráně. Ahoj! Jsem nadšenej z toho, kolik novinek se dá vměstnat do pouhých 90 vteřin. Skoro jako by to popíralo realitu. Každopádně, pro vás, co se koukáte až nakonec, tu máme samozřejmě doporučení dalších videí. Zrovna tohleto, na kterém pracoval Fiola, mapuje historii českého streamingu, se kterou jsme v zásadě měli také něco společného. Koukněte na něj, nebo tam ještě jedno. Ahoj.